A ja som David Svad z David Svad a ja vás vítam u ďalšieho random vlogu. Tentokrát to bude venovanom fanouškom hokejových klubu HC Olomouc, ktorým fandím, a také bude venováno týmu VSK Vsetín. To je moje slavná šála Vsetína. Im fandím, celkem vsetínovským. Moro, zabojujte! A hlavne toto je věnované pro... Pro Jiřího Trvaje a Tomáše Vošvrdu a ešte Pavla Pateru. Tém moc děkuji, že s námi ještě jsou a moc jim faním. Ale Trvaj by se měl trošku polepšit. Jo, já jsem naučil pro tento random vlog. Koment, popřejte mi prosím nějaký úkol a tak. Je, ahoj.